Tenisový zpravodaj jde tady za Lukášem, který má za sebou 3 zápasy. První prohrál 3-6, pak prohrál v tiebreaku 6-7 a nakonec porazil Máru 6-3. Jak se mu letos hrálo? Jo, hrálo se mi celkem dobře. Přišel jsem do turnaje bez nějakých očekávání, víceméně fakt jenom si zahrát. A v podstatě s Márem to byl dobrý zápas z obou stran. Asi Mar si zasloužil vyhrát a ale každopádně ten výsledek 6-3 byl krutý, spíš mi to odpovídalo 7-5 a tak. S Fačkem vyrovnaný zápas, kdy prostě má slabina na servis, mě nepomohla a Fačko vyservíroval vítězství. A s Márou velmi dobrý taky zápas, zábavný, dobré výměny, ale potvrdila se možná větší zkušenost, takže tak, celkově turnaj fajn a pokud vyhraje, teda respektive vyhrál Fako, tak suma sumárum asi za tu hru a s koncentrací to asi to zaslouží. No. Co bys řekl na to, že Fako poprvé po 20 letech vyhrál Cheat na Open, takový nečekaný vítěz. Jakože bavili jsme se na losu, že všichni jsme vyrovnaní, ale bavili jsme se taky o tom, že Fako není úplně turnajový hráč. Bavili jsme se o tom, je to pravda. Na druhou stranu teď přemýšlím, mě napadá, že Fačko v podstatě vždycky v těch skupinách hrál dobrý tenis. Pak prostě nevyhráli samozřejmě nikdy, ale šel do toho čtvrtfinále, kde většinou byl out nebo v semifinále. A teďka, jelikož se hrálo spíš bez těchto nějakých vyřazováků, tak možná i tomu nahrálo, že hrál prostě zápas od zápasu a vyšlo to. Díky za rozhovor. Nic.